Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Berky. Pavel Berky dělá dvě věci, které mě nejdou taky vůbec. Je výborný kuchař. Je to tak. A do toho děláte ještě módu. Ano. Modely jako. Mm-hmm. Jako i pánský. Modný návrhář. Skôr dámskou. Jo. Módu, ano. Ta pánská je trošku zložitější. No ale vy to oboje děláte jako profesi v podstatě, ne? Ano. Je to tak? No to je obdivuhodný. A jak se vám to povedlo, že to umíte oboje, tak já vaření, to je u mě ztracená vesnice, ale... Tak to mi dáš. To, co tohle? No, protože to jinak... pro tebe je to ztracená věc. To jsou recepty. No, to je moja kucharská kniha? Já vařím, nevaříš to. Jiřinko, já se podívám, jestli tam není věnování, proto bych si to vytrh, když tak. Co patří? Zdá, že hledáš něco jiného. Ne. Ale vy jste mi tam napsal věnování? Matě, to opačně. Já to vidím. Já to... Takhle, písmena poznám. Tak to děkuju moc, krát. Je tam na začátku. No, tak to nejde. Tak. Jo, tadyhle. No, on je to ten obal, to... no. A to je jenom obal. Ne, děkuju moc, krát, ne, tak to nejde. A ještě jsem vám donesl tady něco na ochutnaně. Ježišma, co to je? Je to vlastně domácí chlieb, taký špeciální trošku. A vlastně ho člověk najde i v té moje kuchárce. No, já chleby nedělám. Ale to trvá dlouho. Tento nie je tak zložitý úplně. Ne? No jenom tak nahoďte to, nepopisujte to podrobně, ale tak jenom, abych viděl časově. Tak rozdělám si mouku, jo? Přesně tak. No, tak to ne. Dál. 3 hodinky to tak. 3 hodinky, no. Tak to jsem v krámě a zpátky a ještě se stavím v hospodě. Tak to ne. 3 hodinky a pak za 10 minut je to sežraný, jo? Ano. Ale je to od vás hezky, ale my bychom to tady mohli rozříznout, ne? Ano. Že bych to tady mohl nabídnout amfóře případně, kdyby měl někdo chuť. To je dobrý nápad. Jiřinka si dá do tašky, no. Je tam k tomu ještě takový... No. Ale pojďte to rozříznout. Nevím. Já tam prosím vás, Pavle, jo, vy máte to, k tomu ještě máme takové speciální věci. Jo, to není len tak. A to máslo si děláte chodí... sám? No. Co děláte sám? Ano, toto je dneska našlehané maslo. Z čerstvé smetany. A smetanu si děláte sám? To ne. To se přiznám, že jsem nestihl podojit dneska kravy, ale... No, vidíš, Romane, tak. Já to vidím, no. Zemědělec, co? A tady tak. Je speciální sol. To je údajně nejlepší sol na světě. Solný květ. Solný květ? Solný květ. Z Malorky. To zpíval Žbírko. Žbírka. To je bělý květ. Se jmenovalo jinak. To byl bělý květ. Jsem se chtěl vytahovat, jak mi to pálí. A ještě jsem řekl Žbírko místo Žbírka. A už se budu věnovat jenom tý znakový řeč. No tak to takhle máme tady talířky. A pak je tam ještě nožík, jestli můžete do něj znít. Nožík? No tak namažeme. No myslíte normální nůž. Prosím vás, ale tohle myslíte? Ano. Jo. No, to jste si všechno přines? Ano. Vy jste taky takový pečlivý, co si všechno pamatuje? A pamatujete si všechno taky dobře? No s tou paměťou je to jako, já mám no, takovou, ale... já mám krátkodobu dobrou paměť. Krátkodobu, já taky, do 10 minut. No. Ale pak ta dlouhodobější už je na tom už je, horší. Už je to horší, no tak ale při vašem věku to je takový začátek teprve toho odcházet. Dobré. Tak dobře, a teďko teda bychom to mohli nabídnout, ale... A nemáme ty tanierky nějaké. Vy byste chtěl tanierky, ale ty tady asi nejsou. No to tady nemáme tanierky, to ale nemáme, máme tady tohle to od té knížky, nebo co? To můžeme použít, no tak to... Já to ještě děláte, když je ta společnost trošku na úrovni, tak jí to nevadí.
literatura a chléb tak trochu patří k sobě. Tak. Tak to dáme do tohohle toho. Čili to je vážně chléb. Chleba, co jste upek, máslo, co jste... Našlehané. A solný květ z Malorky. Já jsem byl sbírat. To jste byl sbírat. No tak počkejte, tak to takhle tam nabídneme, musíte to. A ještě ten nožík. Vy jste nějak haklivej na ten nožík. O něj bojíte, tak to tam dáme na stole, když budete tak hodnej. Ale už nesou tanierky. No, paráda. Tak máme tanierky, tak to je dobrý. Totiž to je jediný pořad, který má svou kuchyni taky. Tak můžete to prosím pěkně servírovat. Nebude vám vadit, když s váma budu mluvit během toho. To umíte, ne? Ano. Jo. A... Vy jste mi to hodil na... Pardon, já jsem... To snad není pravda. To... Já, to... já mám nový šaty vodozety a on na mě tak naháže. Oni ještě ráno volali, hlavně se nezapraste, no. Kolko vás je? Přijde Berky a je po srandě. Takže... Poprosit, dobrý, no. Tak, no ale tak tam jste se přihlásil, tam jste měl úspěch a pak jste už toho nechal, začal se věnovat módě nebo děláte oboje? Ne, ono to bylo opačně. Já jsem začal módou. Aha. Já jsem studoval střední uměleckou školu v Trenčíně. Ano. Jinak mimochodem Ozeta je právě z Trenčína, nevím, či větě. Vím, já jsem Trenčíňák. To mám ve smlouvě s nima, že jsem Trenčíňák. Já Trenčín znám dobře. No, takže no. Já jsem studoval v Trenčíně, střední uměleckou školu. Promiňte, v Trenčíně se mě jeden divák na besedě zeptal, jestli vůbec vím, kde je Trenčín. A ptal se mě na to v Trenčíně. No a promiňte, co jste říkal? V pohodě. Já jsem studoval střední uměleckou oděvnou školu. A potom jsem studoval umprumku tady v Praze. Aha. U pana profesora Ťapťucha. Ťapťucha? Ťapťuch. Znáte pana? No, no. To je škoda. To byl taky Trenčína? No, no. Můžu vám tam nasypat trošku soli v takové speciální? Jo, oni přišli kvůli soli. A mám tu na výběr ibiškovou, alebo s černými olivami. Prosím vás, tak kdo chce ibišek? Jeden ibišek. A taky. Dvakrát ibišek, třikrát ibišek. My jsme otevřený všemu z nimi. Já vám tak tam chci ibišek, tyhle dva chtějí oboje. No. Tak počkejte, to nemůžete takhle, to z vás lidi nic mít nebudou, protože vy to tady provaříte ten čas celý. Jo, tak jo, šup, to, dobrý. Vemte to tak jako trošku švihem, no tak nejsme tady kvůli žrádlu jenom, no. No tady jsem zapomněl, dobře. Počkejte chvilku. Jo. Co jste, jo, ibišek, no. To tak, dobrý. Ty ibišky máme, kdo to je? Posíláme dozadu ibišky. Děkuji. Tak. Já to pošlu. Pavle, tady pošlu. Máte, tak. Je ibišek. Ano, jeden ibišek, tak je ibišek. Výborné. Tak. Vrátím běží. Prosím. No. Vy si nedáte? Nechceš. Já si nedám. No tak já tady budu asi si s váma muset povídat chvíli. Jako, já si s váma povídám rád, ale kdybych si vzal tohle, tak ono se hrozně zpomalí to tempo, znáte to? Já to poznám. Ale předtím už tě dělal. Nepohodlný slova, vy necháte, Jiřinko, máte, máte. Já bych ráda povídala ještě. Jo? To bych byla jako ty. Jo, takhle, proto Jiřinka nejí. No, ale počkejte, já jsem kouk u vás. Promiňte, co jste chtěli? Jenom se napít. Jo, vy se chcete přišel nějaký vyprahlej, nebo co? My máme pití ho dost, ale odsuď pocuď taky, že jo? Máme tady dneska amforu, to samo o sobě zátěž. No, já se si všim, jsem chodil lidi úplně vyprahlí teďko. Já koukám taky jako blázen. No, oni si všimli, že se tady dává pití a některý celý týden nepijou, než sem jdou, no. To bude asi díl trvat, že jo? Ano. Tak, vy sám o sobě říkáte, že jste unikátní zjev, že jste gay a Rom ještě, a ještě Slovák, že jo? Prahe. Vy jste měl v tramvaji vždycky sedět. To se... Mohla bych se... Já bych se vás jenom chtěla zeptat, jak vy děláte Vánočku? Tak já jsem se věnoval tady... Je to vlastně Vánočka v jinom tvare, je to pravda. Já tady řeším úvod prostě, jak pan Berky je vlastně sloučením všech možných gay, Slovák, Rom. To už pak... To je taková... Kuchař ještě.
No, kuchař je nejmín podstatný, ale to se dím, že vás nedonesli na ramenou, protože vy splňujete ty všechny nejnáročnější dnešní kritéria. No, jak se na tom genderově, to na gay, no, tak to je jednoduché. No, gay ty už jsou jako stará móda dneska. Myslíte? No, že už je to jako v pohodě to se být gay dneska? To je ta kategorie heteráci, gayové, to je stará parta už, ale to jsou ty novinky. No, ale u vás, jako tím, že jste ještě Rom, tak to jako vy byste vlastně na žádnou školu v Americe už nemusel dělat zkoušky. Vy jste jenom přišel a řekl nazdar. No, ale vy to nepotřebujete, protože školu máte, že jo? Školu mám. No a tu módu, tak to děláte pro ženy, pro dámy? Ano. Teď už vlastně je to tak 50-50, takže je vareně a móda. Jo. Ale vlastně módou jsem začínal a vlastně věnujem se i doteraz stále. A bydlíte v Praze? Bydlím v Praze. Jo. No to tady se vaří dobře, ne? Jste tak zaváhal. No já jsem, protože já jsem... Já jsem se teda zbavil s jedným člověkem a právě jsme se bavili o tom, jak je na tom ta pražská scéna. A mně přijde trošku, že se otvára strašně moc jako podnikou, ale pořád se a tváří se moc jako tak jako fine dining, tak jako luxusně. Luxusně, noble. Noble. A no, přitom, určitě no, ale že se jako zabúda na to podstatné v tom jedle, že stačí jako opravdu málo kvalitných jako surovin a připravit z toho něco jako hodnotné a netřeba vymýšlet nějaké zbytočné jako molekulární. No já jsem teďko čet, že vůně laníže je afrodiziakum. No určitě. Jak určitě, já to nesnáším ten smrad. A teraz ještě taky trend začíná, nebo trend, ono to už je tady dlouho, ale nevím, či poznáte steak Wagyu. Wagyu. Opatrně ty slova. Wagyu steak, to je takový speciální... Wagyu? Wagyu. Wagyu. Dvojité V, tvrdé I. Vy říkáte Wagyu steak. Wagyu. Já slyšel něco jiného. Já taky slyšel. To je to generační nedorozumění. Že my slyšíme Wagyu a on říká Wagyu. Tak právě. A Wagyu steak, jo. A to je takový speciální steak, jednak je nejdrahší na světě. Věři. No, že to Wagyu, hele, tak co je cennějšího než Wagyu? No ale tam se právě jako hovorí, že ten dobytok, který se na to jako chová. Dobytek. Ano. No, když řeknete dopytok, tak já myslím, jako, že se nedopilo. Já mám takovou československinu, protože ano. Pochádzám z Slovenska. Ano, ne, chápu, ne, to já vám to nevidím, já jenom, že jsem slyšel dopytok. Dobytok. To by taky mohla i poptávka ještě. No. Takže ty krávy houpají v sítích a masírují, aby právě mali ten... Ty krávy houpou v sítích? No. Já neslyším. Že ty krávy houpou v sítích? Co z nich dělají ten Wagyu steak? Aby mali právě jako... A pouštějí klasiku a kráva. No. Opravdu. Opravdu. Mm. A kde si to můžu ověřit, tohleto? Na internetě. No. A nebo se můžete vydat do Japonska. Ale kde je chovají? V Japonsku? V Japonsku Koreji, takhle? Japonsku. No a ona ta kráva tím, že se houpe a nic nedělá. Já si myslím, že to houpání a masírování je trošku fáma. Sehnaný, jo. Sehnaný, ale to, že mají, že jim třeba z každý, já nevím, pol dňa menia vodu a ty pastviny, na kterých se pasu, tak jsou opravdu jako kvalitné. Večer je učešou všechno. Asi ano. Srovnají chlupy všude. Řeknou bú. Bú, dobrou noc. A ráno, teď tě zabijeme kvůli stejku. No, s těma šatama, prosím vás, tak třeba kdybych si u vás nechal dělat šaty, to by taky šlo? Kdyby mě Ozeta řekla, že už mě nedá, tak taky bych si to mohl u vás objednat? Jako ten oblek pánský, to už je speciální obor a tomu se to nemyslím, ne, já myslím takový, že by si dal streetwear. Určitě. Urobím vám tepláky, mikiny. A pamatovák. Volnočasové oblečení určitě. Jsou tepláky streetwear? Ne, právě. Co jsou tepláky? Home office. Dneska už možná ano, ale je to odnož streetwearu. Ale oni se hrozně změnili tepláky, všim jste si určitě. No určitě. A někdy dneska přijde chlapa, dělá, že jako má tepláky a vypadá jako strašně starý mimino. Že má takový padupačky. No. Takový ty chlapi, co dělají, že nestárnou, oni pak deméni potom, že má dupačky z ústavu.
Já vím, no, to není hezké, no. No, ale takový pro staršího chlapa, co byste tak doporučil na ten streetwear, nebo na takový, když si jenom vylítnu po městě? A tak to je spousta. Slipy. Tak, slipy. Cože? Slipy. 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 Aspoň slipy. Slipy tam já jsem zvyklý skoro každý den je mít, ale ne, takhle jako... Co tak teď? Jsou volnočasové nějaké plátěné kalhoty. Plátěné kalhoty, jo. To vždycky jako vypadá... No mě zajímá, jestli tam není nějaká radikální změna, abych to neprošel. Ne. Ne, to nehrozí. U chlapov není. No tak tam se vlastně nic neděje. Moc posledné roky ne. Moc poslední roky ne. No a pokud jde o dáminu, tak to je nekonečně, taky záleží na věku, na sezóně, že jo. A vy už teď víte, co bude v zimě? Ježiš, to s těma prekvapil, nevím. Nevíte, no. No asi z nějaké kabáty, asi zase. To máte pravdu. Že hrozej kabáty v zimě. Kabáty a k tomu si uděláme čabáty. Zas bude dobře. Pavel Berky!